Dámy a pánové, vítám vás u prvního videa na mém kanále. Chtěl bych poprosit, abyste zanechali subscribe a like, pokud chcete další videa typu přečítání knih. Myslím si, že je to docela rozumné, protože přece jenom spoustě lidí spíše vyhovuje poslouchat mluvené slovo, než například číst si knihu. A já tomu úplně rozumím a proto bych vám chtěl na tomto kanále přednášet hlavně vlastně knihy zajímavého obsahu, ať už jsou to knihy první, druhé světové války, tak i dále. Přichystal jsem si pár opravdu zajímavých knížek a myslím si, že se spolu budeme dobře bavit. Takže bych poprosila, abyste mi zanechali subscribe a moc děkuji a vrhneme se na knížku. Knížka, kterou vám budu předčítat, vydalo Ministerstvo vnitra, odbor pro politické zpravodajství. A je z roku 1945. Její název je Lidice, čin krvavého teroru a porušení zákonů i základních lidských práv. To znamená, že tato knížka bude hovořit o lidické tragédii, o které asi všichni moc dobře víme. Byla vypálena celá vesnice nacisty, přitom bezdůvodně. No a my se na to asi vrhneme, ale ještě bych chtěl říct, proč jsem řekl bezdůvodně. Bezdůvodně jsem řekl proto, že někteří nacisté tvrdili, že lidičtí občané spolupracovali s Josefem Gabčíkem a Janem Kubišem, což byli parašutisti, kteří spáchali atentát na Reinharda Heydricha, druhého říšského protektora. A na území Čech a Moravy. No a nacisté tvrdili, že Lidice s tímto činem měli něco společného. Ovšem lidičtí občané byli bohužel nevinní. Samozřejmě bylo vypáleno a vyrabováno více vesnic, ale tato vesnice lehla úplně popelem. Takže se na to můžeme vrhnout. Úvod. Cituji vzkaz od ministra vnitra. Věnováno nehynoucí paměti zavražděných mučedníků lidických, ženám a dívkám, které byly v koncentračním táboře v Ravensbrücku umučeny, dětem, které byly vyrvány svým matkám, zavlečeny na neznámá místa a ještě se nevrátily, i těm hrdinným lidickým ženám a dívkám, které přežily velkou tragédii svých rodin a vrátily se do vlasti. Národu pak budiš tento dokument trvalým poučením a věčným vykřičníkem. Tak, přistupuje-li Ministerstvo vnitra Československé republiky k vydání první knihy dokumentů doby, činí tak proto, aby na věčné časy bylo zachyceno vše, co tvoří dlouhý řetěz utrpení českého a slovenského národa za doby německé okupace a jeho boje o svobodu a státní samostatnost v letech 1939 až 1945. Tato sbírka dokumentárních publikací má být jasným a doloženým důkazem, že od prvého dne okupace československého území a vytvoření takzvaného protektorátu Čechy a Morava vlna odporu celého národa proti okupantům a uchvatitelům státní moci nikdy neochabovala. Ba naopak, i přes největší teror a násilí stále mohutněla. Že vlna za vlnou nastupovala do boje za lepší příští národa, nelikajíc se obětí na statcích ani na životech. Že to byly mužové i ženy bez rozdílu stranické příslušnosti, bez rozdílu náboženství, kteří, spojeni jedinečnou silnou touhou po svobodě své i svého národa, využívali každého prostředku a každé příležitosti, aby znovu a znovu dali celému světu zřetelně najevo, že národ, který byl v Mnichově nespravedlivým rozhodnutím čtyř
evropských velmocí hozen přes palubu a kterému byla vyražena z ruky zbraň, připravená k dokonalé a odhodlané obraně vlasti, je rozhodnout bojovati za svůj stát dále, být s holýma rukama a v tomto boji vytrvati až do konečného vítězství. Podíl českého a slovenského národa na domácí frontě i v odboji zahraničním v celkovém zápase Spojených národů světa proti fašisticko-nacistickému násilí byl nemalý. Národ zatlačený do pasivity ukázal, že není na světě moci, která by byla sto potlačit v něm touhu po svobodě a demokracii. A že ani nejbrutálnější násilí nacistických tyranů a zavilá zášť německého národa a zvláště pak jeho větve, která se průběhem věku přistěhovala na území Čech a Moravy, nestačí, aby se přese všechny sliby a prohlašování nejzuřivějšího nepřítele českého národa K.H. Franka podařilo podat světu důkazy, že území Čech, Moravy a Slezska je životním prostorem národa německého. Tisíce popravených, desetitisíce žalářovaných a statisíce zavlečených do novodobých otrockých stanic, německých koncentračních táborů, brutální vystěhování českého obyvatelstva z českých krajů, konfiskace majetku, násilné vyhánění českých lidí na práce do Německa, falšování českých dějin, plánovitě prováděná germanizace ve všech odvětvích veřejného života národa. To jsou znaky kalvarie českého a slovenského národa, na níž krví skropené, ba prosáklé, vyrůstala jeho nová svoboda. Boj byl veden doma i za hranicemi proti nacistické zlovůli a germánské rozpínavosti. Nám i budoucím mají být dokumenty doby povzbuzením, poučením i věčně volajícím výkřičníkem, že nejsvětlejším statkem člověka i národa je svoboda, bez níž není ani života jednotlivce a tím méně života národa. Že není oběti dostatečně veliké, které by se vyžadoval boj za dobytí státní a národní samostatnosti a že nemá být jediného příslušníka národa, který by nebyl ochotený podstoupiti. Je proto zcela pochopitelné, že edice dokumentů doby byla zahájena z rozhodnutí odpovědných činitelů knihou, zachycující typický akt msty, bezohledného útisku a pošlapání veškeré lidskosti surovou botou germánského nacismu, knihou pod jednoznačným názvem Lidice. Neboť Lidice, ta malá prostá česká dělnická obec ve středních Čechách, v srdci hornického kraje se stala po celém světě symbolem utrpení celého českého národa. Symbolem jeho vytrvalého odporu proti germánskému útlaku a věčnou pochodní boje za lepší budoucnost lidové a demokratické Československé republiky. Motto: Praha, dne 10. června 1942, ČTK. Úředně se oznamuje. Za pátrání po vrazích Obergruppenführera Heydricha byly zjištěny nezvratné poukazy, že obyvatelstvo obce Lidice u Kladna poskytovalo podporu a pomoc okruhu pachatelů, kteří přichází v úvahu. Příslušné důkazy byly zjištěny bez pomoci místního obyvatelstva, třeba že na věc bylo dotazováno. Stanovisko k atentátu tímto projevené je zdůrazňováno ještě dalšími činy říši nepřátelskými, jakými jsou například nálezy protistátních tiskovin, skladišť zbraní a munice, ilegální vysílačky a neobyčejně velkého množství zboží, jež podléhá řízenému hospodářství a okolnosti, že v aktivních službách nepřátelských zahraničí jsou obyvatelé jmenované obce. Protože se obyvatelé této vesnice svou činností a podporou vrahů Obergruppenführera Heydricha co nejhrubším způsobem provinila proti
vydaným zákonům byli dospělí muži zastřeleni, ženy dopraveny do koncentračního tábora a děti dány na náležité vychování. Budovy v obci byly srovnány se zemí a jméno obce bylo vymazáno. Úřední německá zpráva o Lidicích, otištěná v protektorátním iřišsko-německém tisku dne 11. června 1942. Další vys, poznámky a připomínky, čtěte druhá strana na číslo druhé, na straně 116. Tak. Moc děkuji, že jste se mnou setrvali do konce. A já se s vámi rozlouším a u dalšího videa zase někdy. Naschledanou.